Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Dneska to bude opět další komentovaný replay s Leopardem. Možná si už některý z vás budou říkat, že zase Leopard. No, ještě několik replayů bude s Leopardem. A vy, co chodíte na streamy, tak víte, že jsem teďka Leoparda hodně hrál. Fakt jako hodně, za 4 streamy, 200 bitev. Ten stroj je za mě prostě nejlepší desítkový metko, pokud tu hru nějak jako trošičku aspoň umíte, pokud jste schopni se s Leopardem naučit. Je málo strojů, který vám dopřejou tolik zábavy, tolik carry potenciálu, to znamená potenciálu ovlivnit bitvy. A samozřejmě s Leopardem jdou dělat jako celkem hodně zajímavý čísla damage. Tohle to je bitva ze streamu pár dní zpátky. Zítra bude ještě, nebo zítra nebo v následujících dnech, uvidím, jak budu stíhat, bude ještě jedna, bude ještě jeden replay, taky s Leopardem z Faustu, což bude taky hodně, hodně endgameově zajímavá bitva, ale tahle je podle mě jako o něco zajímavější. Doporučuji dokoukat do konce. Je to, já zpětně, když jsem se na ten replay díval, tak jsem sám byl překvapený, protože já při té bitvě jsem se fakt soustředil a řeknu vám jenom, že to bude v jednu chvíli snad 3v7. Čehož jsem si při té bitvě pořádně ani nevšiml, až zpětně, když jsem pak koukal ten replay, protože já jsem měl uložených třeba 9 replayů s Leopardem, tak jsem je projížděl, potřeboval jsem zjistit, který za to stojí, protože jsem si ukládal i nějaký jako MK jenom na shorts a pak nějaký jako fakt dobrý bitvy. Takže Alpenstadt, tady hnedka vidíme trošičku takovou strkanicu, motanicu. Já jsem se chtěl rozjet doleva, ale je dobře, že jsem to neudělal. Jde totiž o to, že můj tým kompletně celý jel právě doleva do toho města a oni mají TVPčko. Problém je, že kdybych to TVPčko hloupě potkal, nebo kdyby mě prostě jolnulo, tak mi dá 1200 a pro mě ta bitva v podstatě končí, protože bych měl od začátku skoro žádná HPčka, no neměl bych od začátku skoro žádná HPčka. Tohle je jako o důvod víc, proč jsem tam nejel, to padebéčko, kdybych tam potkal jako Bčko a TVPo, tak už touhletou dobou jsem pravděpodobně v garáži a hledám nějaký jiný tank. To TVPčko se tu přece taky spotlo, já se tady budu snažit na něj nějak opatrně najít ránu, což se mi bohužel zatím nějak jako nedaří. Náš Bobject pušuje trošku dopředu, ta Heavina taky. Tady jsem zkoušel jednu ránu a bohužel ten gun handling Leoparda, když vrtíte i pod voskem i věží, není úplně nejlepší. To dělo Leoparda exceluje v momentě, kdy máte doměřit. A samozřejmě doměřené dělo Leoparda je nejpřesnější desítkový dělo na metkách. To je trošku hloupá rána, měl jsem počkat přesně na tuhletu chvíli, až ten Bobject vyjede to TVPo. Bobject by the way to TVPo bouncnul do boku, nebo mu dal track za nula. Což je teda škoda, protože to TVPčko, kdyby teďka mělo těch minus 700, tak by to bylo rozhodně celkem fajn. No, teďka začínáme prohrávat, já mám zatím dvě rány, už jsem přece ztratil jako třetinu HPček, takže bitva se zatím nevyvíjí vůbec dobře. No, ale teďka máme konečně volný tady ten levej flank a můžeme tady začít hrát. Takže pade Bčko, zapínám super přesnost, zapínám adrenalin, bohužel hrozně špatná rána Hčkem, tady to byla chyba, měl jsem střílet normálně APčko. Tam jde o to, že ten zadek toho padebéčka, tady to je přesně vidět, jde probít, Leopard má hodně slabý hečka, jenom takhle sem, já jsem to trefil sem dolů, anebo na engine deck, měl jsem střílet APčko, bylo by to 100%, tady dle jsem si ale to hečko už neodpustil, měl jsem zaplou super přesnost, takže to hečko byla celkem jednoduchá rána, no a tady se budu snažit si dát ještě jednu, což se mi daří, bohužel dostávám jednu naspátek od toho TVPa, ale povedlo se mi to TVPo zapálit, takže hnedka z toho mám nějaký další HPčka. A karma je zdarma, protože TVPčko hnedka další ránou zapaluje mě. Takže jsem dostal další ránu a teď jsem na minutu opravy minus. A v tuhletu chvíli
Fakt to nevypadá dobře, tady nám umře Minotauru, budu zbývat já, Bobject, TPčko. Oni má ještě spoustu děl, spoustu HPček. Já teďka musím nějakým způsobem vymyslet, jak se odsud dostat. A nebo se pokusit si dát ještě nějaký rány. Tady je keř, kolem kterého můžu když tak hrát. Teďka odsouvávám dozadu, ať se despotnu. Zkouším ránu na to padebéčko, takže padebéčko je teďka na one shot, což se určitě hodí. Bohužel se teda spotuju, takže opět velmi opatrně čekám až, a bylo to teda na chvíli 3v7, fakt to bylo 3v7. Čekám, až se despotnu, a teďka jsem si viděl, že to TVPčko trošičku jako mění pozici, přece teďka je to celkem daleko, 250 metrů, on je ještě za bušem, Leopard nemá zas tak špatný kamo, vidíte, že mě teďka po výstřelu ani nespotl, takže jedna rána, druhá rána, samozřejmě tady teďka mi pomohlo to DPMko, Leopard má přes 3700 DPM, má největší DPMko ze všech desítkových medek, což právě ještě umocnila ta zvýšená alfa. Z 350 na 360 tady přichází asi největší šestí bitvy. Hele, jako já jsem byl tolikrát s Leopardem kliknutej, třeba i za 1580 se zápalem, kdy jsem neměl opravy. Takže tady ten bounce od té stády, který absolutně nevím, kam se stal, asi někam na mantle, nebo fakt nevím reálně. Tak RNG bere, RNG dává, tady mi teda dalo, než vzalo. A přežívám tadyhle bounce od stády. Mám zatím 3500 damage, bitva vůbec není skvělá, zatím snažím se hrát velmi opatrně, velmi vzadu, poukovat ty enemy tanky, sem ránu, tam ránu, ono se to přece jako nastřádá, skóre, teďka trošku jsme to stáhli na 3v4, každopádně bohužel umřel nám jeden padísek, povedla se mi dát rána do stáry, to znamená stáry na one shot, což je určitě důležitý. Tady to TPčko zabilo to TVPčko, tady to byl určitě huge moment tady té bitvy. A v tuhle tu chvíli tady nastane moment, kdy, jelikož jsem tu bitvu hrál na streamu, a já jsem si to jako nějak neuvědomil, nebo jsem to nějak jako neřešil, ale mohl jsem si rignout kolobana tady v tuhle tu chvíli. Rignutí kolobana znamená, že, nebo kolobana, kolobanové medaile říká, že ji dostanete, pokud vyhráte bitvu, pokud se jedna V3 minimálně nemáci. Teďka jsme 2v3, mohl jsem si rignout kolobana tím, že bych počkal, až to TPčko umře a pak zabil tu stáru, protože ta stára evidentně jede na to TPčko a já jsem teda teďka čekal, protože jsem neviděl na tu stáru. Vidím tady to kilo, bohužel jsem na ní neměl ránu a v tuhle tu chvíli já nabím hýta a chci zabít tu stáru. A je teda pravda, že kdybych počkal půl vteřiny, tak to kilo zabilo to tépo. Takže bohužel to není koloban, protože to bylo 1v2. Ale jsem teďka 1v2 proti padebéčku, který je na one shot, to víme už cca minutky zpátky, kdy jsem mu dával tu jednu ránu. A e-killčo, který má teda ještě hodně, idiots no help. To TVčko si touhle dobou neuvědomovalo, že zatím jsem byl úplně jediný z celého mýho týmu, který mu pomáhal. Tadyhle jsme si fajnově pokecali v chatu. Já jsem si teďka potřeboval spotnout tu E100. To PDBčko není zas takovej problém, je to velká krabice, PDBčko mě nikdy neoutspotne, tady jsem si myslel, že jsem mrtvej. Naštěstí to kilo nestihlo zamířit a vystřelit. To Bčko, kdyby mě píklo někde tady, věřil jsem si na to, že budu mít reakce ho zabít. Plus se ještě můžu nechat trefit. Je úplně jedno, další trošku štěstí, je úplně jedno, jestli budu mít proti E100 460 HPček nebo 100 HPček, kdyby mi to Bčko dalo ránu. Takže ještě trošičku můžu operovat s tím, že můžu přežít jednu ránu. Tady bohužel špatná rána hitem, kdybych trefil tu roletku, tak by to mohlo probít. Tady se budu snažit si ho tracknout. Jenom jsem mu poškodil pás, nebo jsem ho snad jenom bouncenul. A furt nevím, kde je to Bčko a teďka právě se to Bčko spotlo. Tady bylo extrémně životně důležitý dát tady ten killshot do toho Bčka, takže zůstávám 1v1. A 1v1 s Leopardem proti v podstatě de facto jakýkoliv pomalejší hevině na Alpenstatu je celkem winning condition. Samozřejmě furt to bude velmi těžký, musím mu dát 3 rány.
aniž bych cokoliv dostal zpátky. Ale Alpenstadt je skvělej, že tady ten severní flank té mapy, je to prostě obrovská otevřená mapa. Úplně fakt jako, je tady spoustu bushů, je tady high ground, reálně late game se tady na té části Alpenstadtu hraje úplně skvěle. Já si teda spotuju tu S-tovku, bohužel tadyhle špatná rána, neměl jsem doměřeno trošičku, mě možná potopilo RNG, tady jsem se snažil trefit roletku, teďka zapínám super přesnost, budu se opět snažit pouknout jednu ránu, tady ta rána prošla a on uspěchal tu ránu, já teďka dávám do vany a bohužel bouncuju. Tuhle tu probím, no a tady opět jeden z důvodů, proč je prostě Leopard tak strašně dobrý, je, že máte 65 maximálku a jste prostě šíleně pohybliví. A tady já jsem doufal v to, že jelikož mám zoufalství, protože mám málo HPček a mám adrenalin, tak můj reload je 4,5 sekundy. Já jenom, že 60 děleno. Já chci zjistit přesně DPMko. 60 děleno 4,5 rovná, to je 13 ran za minutu, krát 360. Leopard se zoufalstvím a adrenalinem má 4800 DPMko. Takže já jsem prostě doufal, že to E-kilo stihnu ustřílet, pokud na něj najedu a obtočím se, což se taky daří. Fuck you, Leopard mi tady nakonec píše nice, já tady tu bitvu vyhrávám, 3 kg 6200 damage. Damageově nebyl to špatný damage, není to taky nic extra, ale hlavně jde o to, že jsem tam byl schopný otočit prostě 3v7 situaci. Což, nebo nejenom já, to TPčko tam taky pomohlo, samozřejmě ať se za to nesfarmím, celý kredit, to TPčko tam hrálo velmi dobře. Ale otočili jsme prohranou bitvu. Válečník tam není, high caliber M-ko, 930, nabalancováno od Stary. A jelikož mám Leoparda obohaceného teďka na 14 dní, tak celkem pěkný zárobek a toliko k týmový tabulce. Takže tak, já doufám, že se vám takováhle bitva, takovýhle videjko líbilo. Doufám, že vás neotravují ty Leopard triplaye, ale ještě pro vás budu mít jeden a ten bude taky fakt dobrý. Takže doufám, že vás tady ty komentovaný replay nějakým způsobem úplně nenudí. Pokud se vám videjko líbilo, budu samozřejmě moc krát rád za palec nahoru. V popisu všechny potřebné odkazy, tak je odkaz na Extra Blitz kanál, kam se můžete i podívat po tomhle videjku. Pravděpodobně tam bude nový videjko a také samozřejmě touchgear.cz můj e-shop. Čekněte a my se vidíme u dalšího videjka, streamu nebo čehokoliv jiného na nějakém z mých kanálů. Mějte se a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.